a hezká tečka. Mnozí z vás se za prd stydí. Hned je horko obleje, když pustí pšouk mezi lidi. Přitom to tak lidské je. Ve střevech se cosi vaří, rozlévá se po břichu. Prdí všichni, mladí, staří, hlasitě i potichu. Prdí řidič v autobusu, prdí řidič v tramvaji, maratonec prdí v klusu a lidi mu mávají. I učitel v letním vedru uprdne si před žákem a pak smutně pod katedru zahání puch pijákem. Modelka se vzletně nese a příroda volá, drží to a usere se až na konci mor. Básník to zase mačka, kuchař prdí přes cedník, prdí tlustá prodavačka i hubený úředník. Uprdne se prostě každý, vrah se tváří kysele, když zrovna uprostřed vraždy vyjde mu pšouk z prdele. Myslevci dnes jako kdysi prdí tajně pod fousy, i paletka za kulisy sem a tam prd utrousí. Číšník, když jde kolem stolu, i průvodčí ve vlaku, horolezec na vrcholu upšoukne si do mraku. Na návsi si prdí valach, pražák prdí ve skrytu, prdí Bůh a prdí Aláh, prdí i ten manitů. Prdí vědci, prdí lajci, prdí palita parta montérů, televizní zpravodajci honí svůj prd v éteru. Uprdne si prostřed slova žák před pod nosem docenta, prdí Katka Neumannová i akrobat Valenta. Prdí kněz i abatiše, nikomu to nevadí, vochomůrka prdí tiše, do mechu a kapradí. Prdí ten, kdo má dost jídla, kdo je dobře nakrmen, prdí Klaus a prdí Špidla, Spiderman i Superman. Královstvím se krásně neslo, když prděli princezny, proprděné měl své křeslo i pan doktor Železný. Řekl bych, že je to celý, co bych vám dal povídal. Proč bychom si neprděli, když nám pán Bůh zdraví dál?